Krásný štědrý den přeju. Co mám a co je třeba, se nyní stává základním kamenem budoucích plánů nebo rovnou i prvních činů tohoto kouzelného dne. Štědrý den může být plný akce, přičemž je dobré sledovat tok celého dne. On nám ukáže, co je třeba. Dneska prostě bude vidět, co je třeba a k tomu nás to dovede. Co je třeba vidět, co je třeba udělat, co je třeba zažít, procítit. Teoreticky ta magie štědrého dne dnes spočívá v laskavosti našich tužeb. Čím více jim podlehneme, tím lépe. Takže celý den bude dělat dobře vzpomínkám, minulosti, prohrabáváním starých fotek, nostalgie, ale třeba i vnitřní odpuštění, a to se může týkat i celkem velkých témat, ať už rodinných nebo v širším vašem okolí. Prostě budeme laskaví, budeme láskyplní a bude nás to k tomu táhnout. A tím nejlépe, řekněme, prožijeme ten štědrý den. Odměna přichází tam, kde jsme něco tvořili, vytvořili. Všechno krásné je tady díky našemu rozpoložení, tvoření, plánování, péči. Možná to, co najdete pod stromečkem, bude letos opravdu výrazem něčeho, co jste dlouhodobě kolem sebe pěstovali. A hlavně máme se tak jako obecně dnes pochválit. Máme si to všechno zrekapitulovat a říct si, a stejně je tady krásně. Stejně je krásně tady, kde jsem, stejně je krásně v tom životě, jaký žiju. Zajímavé je, že kdo bude chtít dnes požádat o pomoc nebo bude v takovém rozpoložení, tak by se pomoci měl dočkat. Nakonec nemusí být všechno dokonalé. Dnešek také ukazuje, kde na sebe klademe nezměrné požadavky a úlevy by se nám mělo dostat tam, kde tohle přetížení naplno a jasně vyjádříme a kde požádáme o tu pomoc, protože už nemůžeme. Trošku stíné téma, ale řekněme, že kdo toho bude mít dneska až nad hlavu a požádá o pomoc, tak by se mu té pomoci mělo dostat. A ještě něco, a to je velmi zajímavé. Mohou nás dneska napadat odvážné plány, nápady, ať už z čisté jasné, nebo dlouho promýšlené a dozrálé. Možná stojí za to vzít je v potaz, protože to může být cesta k novým, zcela novým začátkům. Tak ty náhlé nápady štědrého dne si napište, protože mohou mít celkem dobrý význam do budoucna. Mějte se krásně, přeju nádherný a klidný a láskyplný štědrý den.